Džeko a znovu Milner. Důležité je, že tam bude připraven Edin Džeko. A samozřejmě Julian Lescott, asi dva nejnebezpečnější hlavičkáři. Rozhrává David Silva a ta hlavička se stává gólovou. Ve 38. minutě Julian Lescott dostává Manchester City do vedení. J-Lo, jak se přezdívá Julianu Lescottovi, tedy zapěl skutečně parádní song. Fantastický centr Davida Silvy. Hraniční situace, Lescott si tam nabíhal, krytý Ferdinandem, ale ten ho bránil ze špatné strany. A David De Gea prožil velmi smolný úvod nového angažmá. Prakticky si ještě nesáhl na míč a už ho musí lovit ze své sítě. Lescott se tam prodíral jako vzrostlý vlasem. Zbytná žvítačka v ústech Alexe Fergusona. Mám trochu hořkou příchuť. Džeko a má prostor, může napřáhnout ke střele a zkouší to, je to gól! Edin Džeko zvyšuje gólem do šatny na 2-0. Neskutečně prudká střela reprezentanta Bosny a Hercegoviny. A tenhle dalekonosný pozdrav našel David De Gea až v síti. Podíváme se, zda při té trefě měl čisté svědomí. Tak rozhodně ne. Dobře viděl Jacka celou tu dobu. Nikdo mu nestínil, nikdo nebránil ve výhledu. Ale balon na poslední chvíli zaplaval. Teď. Teď se stočil doprava a tam už David De Gea nedosáhl. Ale gól jde rozhodně na jeho vrub. Při svém debutu už jsem to zmiňoval v zápase Ligy mistrů proti Portu, který byl velmi nečekaný a bylo mu 18, dostal také dva góly. Tenhle si za rámeček určitě nedá. Rooney. Hodně se stahuje pro míče do hlouby pole. Teď předává štafetu Cleverleymu. Welbeck. Rooney. Nani. Velký tlak Manchester United. Rooneyho patička. Tam je Nani. A gól! 58. minuta. Nani vyrovnává na 2-2. Takže teď je v extázi druhá polovina hlediště stadionu Wembley. 6 hráčů Manchester United se tam pohybovalo, vířilo, vyměňovalo si míč a vyústilo to nakonec v gólovou akci. Ano, vynikající kombinace. Radoval se nakonec Nani. Dokonalá rozborka obrany Manchester City. Vidíte, že s Naním se nikdo nevrátil. Hárce ještě pokusil Portugalce vytlačit do ostrého úhlu. Částečně se mu to povedlo, ale Nani i z této pozice dokázal skórovat. Dva góly v rozmezí 6 minut. Alex Ferguson asi použil o přestávce svůj oblíbený fén. Bylo to nutné, trochu bršelo. David Silva. Ten už si jednu gólovou asistenci připsal. A opět nachází Jacka v pokutovém území zcela nekrytého. Kompanyho chyba a Nani jde sám na bránu. Minutu před koncem může Nani rozhodnout.
Nani proti Hartovi a je to gól! Nani dokonává obrat, Manchester United vede 3-2. Zhruba před 10 minutami jsem říkal, že možná ještě neřekl své poslední slovo a to tedy skutečně neřekl. Sice se dostal k tomu míči jako slepý k houslím, ale ten zbytek akce už provedl dokonale a dává svůj druhý gól v utkání. Vypadá opět, to, že nebude opouštět United. Opět tedy Manchester United dává svému rivalovi gól v poslední minutě, tentokrát dokonce v poslední minutě nastavení. Kompany udělal chybu, kterou si stoper prostě nesmí dovolit. Mohl to vyřešit úplně jinak, místo toho nabídl balón Nanimu a ten svůj únik zakončil dalším přesným blafákem a gólem do opuštěné brány. Nani hraje Community Shield hodně rád, většinou se mu v téhle soutěži daří a nejinak je tomu i dnes. Zdá se, že tenhle Portugalec odvrátil případný penaltový rozstřel. Dokonalé otočení stavu a to přitom všechny trůfy byly na straně Citizens, protože Džeko dal gól do šatny, psychicky velmi důležitý. Ani poločasové vedení 2-0 zřejmě nebude stačit.